Takže ahoj, vítejte u dalšího videa. Toto video je informační. Tak, a chtěla bych vám tady říct, že jsem si stáhla novou apku a teď budou nové, kvalitnější videa. Teď bych vám chtěla ukázat, jak to tady funguje. Budu natáčet zpomaleně. To budu zpomaleně natáčet. Bla, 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 bla. A takhle to bude fungovat. Budu natáčet i zrychleně. Samozřejmě různí smajlíci. Trapné úsměvy. A já se do videí budu dávat hlavně lásku. A mnoha dalších a dalších věcí. A bacha na kůlku. Děkuji, že jste video shlédli a děkuji, že jste uhli před kůlkou. Takže těšte se na nová videa a ahoj!